Hezký den, dámy a pánové. Dnes je pátek 24. června. Od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Rychta. Máme za sebou velmi divokou seanci, respektive velmi divoké ráno, během kterého probíhalo sčítání hlasů v britském referendu a sečteno máme v podstatě 376 okrsků z nějakých 382, takže v podstatě téměř kompletní výsledky. A vypadá to, že Britové rozhodli, že chtějí vystoupit z Evropské unie. To znamená, výsledek v konečném důsledku výrazně proti tomu většinovému očekávání. Připomínám, že sázky na Brexit ještě během včerejšího odpoledne se pohybovaly kolem 25% pravděpodobnosti. Nakonec tedy výsledek dopadl přesně naopak. A samozřejmě reakce na finančních trzích tomu výrazným způsobem odpovídá. Ještě než se k tomu dostaneme, tak jenom zhruba ve stručnosti, tak to vypadá rozdělení Británie, to se asi tak nějak očekávalo. Skotové, Severní Irové jsou byli hodně pro to, aby Británie zůstala v Evropské unii. Londýn máme tady, také Londýn si přál zůstat v Evropské unii, ale ta provinční Anglie a společně s možná trochu překvapivou částí Walesu tak rozhodla o tom, že Británie z Evropské unie vystoupí. Samozřejmě největší reakce jsme se dočkali na britské libře. Ta nám vlastně během dnešního rána oslabila o nějakých 10%, přičemž velkou část toho výrazného oslabení pravděpodobně nebo téměř jistě lze přisuzovat tomu, že Libra od začátku vlastně toho minulého nebo od konce minulého týdne začala poměrně výrazným způsobem zpevňovat právě v očekávání toho, že Britové například také po té vraždě vlastně britské poslankyně v minulém týdnu nakonec řeknou Brexitu ne. To se nestalo, proto ta reakce je tak obrovská. Je o něco větší, než začátkem týdne vlastně trh očekával. Tam jsme se bavili o tom, že vůbec v průběhu toho minulého měsíce ten pohyb by mohl být nebo trh se zajišťoval proti nějakým 5 až 8%, nakonec tady máme 10-11%, ale říkám, hodně to jde právě na vrub tomu výraznému růstu z toho minulého týdne. Když se podíváme třeba na britskou měnu, na to, jakým způsobem se právě vyvíjela v porovnání s tím koncem minulého týdne, tak v podstatě ztratila nějakých 5,6% od minulého čtvrtku. Pokud to vezmeme úplně od toho maximálního bodu, tak se bavíme o nějakých 11, 12 dokonce procentech. Podobná story vlastně panuje i na všech ostatních aktivech, kde v těch minulých dnech jsme se dočkali docela výrazného růstu právě v očekávání toho, že Británie nakonec řekne ne Brexitu a z větší výšky se prostě bolestivěji padá, nebo více padá, nebo ten pád je bolestivější, takže pokud se podíváme na futures, které už jsou momentálně obchodovány, tak vypadá to, že britský index akciový minus 8%, americký index minus 5%, v případě S&P 500 Dow Jones minus 3%, Nikkei ztrácí nějakých 8%, hongkongský index nějakých 6%. Podíváme-li se opět na situaci třeba na těch britských futures, tak ta 8% ztráta momentálně by odpovídala ztrátě nějaké 2%, budeme tomu tady 2% od vlastně konce minulého týdnu. Takže opravdu hodně velká část té velikosti toho pohybu jde za tím výrazným růstem trhů z konce nebo z těch několika posledních dnů. Já jsem samozřejmě nyní velmi zvědavý na to, jakým způsobem se ta situace na finančních trzích bude vyvíjet v těch nadcházejících dnech. Aktuálně to ráno může být stále ještě poměrně hodně napjaté. Teďka budou přicházet vyjádření jednotlivých politiků, probouzí se Evropa, už vlastně v těch ranních hodinách začínaly přicházet třeba ze Skotska hlasy o tom, že Skotsko si přeje zůstat v Evropské unii, takže možná se znovu bude v těch nadcházejících dnech bavit do nějaké skotské samostatnosti. Z Holandska přišly hlasy, tak vlastně extrémní pravice o tom, že i Holandsko si přeje referendum o vystoupení země z Evropské unie, takže ty vody momentálně budou ještě stále hodně bouřlivé, ale uvidíme, kdy a za jak dlouho se ta situace začne sklidňovat. Přeci jenom tohle je jednorázová záležitost, to znamená, ten trh velkou část toho pohybu
započte do té ceny vlastně okamžitě a já se přiznám, že by mě vůbec nepřekvapilo, kdybychom se v těch nadcházejících dnech, kdyby se v těch nadcházejících dnech ta situace začala spíše sklidňovat a část toho pohybu, například třeba na akciovém trhu, by mohla být začít postupně likvidována. Jinak podíváme-li se na ten vývoj na ostatních trzích, tak samozřejmě Libra extrémní situace, vůbec to, co jsme tak nějak očekávali, to znamená, že ty bezpečné přístavy na té situaci vydělají nejvíce, tak to momentálně platí eurodolar aktuálně na nějakých 1,09. Libra jsme se dívali. Japonec je velmi zajímavý. Japonská měna určitě na Brexitu vydělala nejvíce, ale trochu máme problém v tom, že už jsme se dostali vlastně pod 100 jenů za dolar. A to je úroveň, kterou v minulosti Bank of Japan označovala jako úroveň, na které už by uvažovala třeba i o nějaké intervenci nebo nějakém dalším uvolňování měnové politiky. Takže Japonec se docela rychle vrátil zpět, umazal část těch svých zisků, nebo japonská měna. A zazněly i některé už komentáře vlastně z Bank of Japan, kterým se úplně nelíbí samozřejmě to výrazné posílení, takže pozor na tento měnový pár. Možná budou nějaké další komentáře přicházet, nebo možná se v nadcházejících dnech dočkáme nějaké akce od japonské centrální banky, pokud by japonská měna nějak výrazně posilovala. Takže tohle si myslím docela riziková záležitost pro nějaké spekulace na další posilování japonské měny. Tam to riziko, že prostě japonská centrální banka tu měnovou politiku uvolní, si myslím po vlastně Brexitu ještě výrazně narostlo. Zlato aktuálně $1330, dostali jsme se až na nějakých 1360 dolarů téměř, takže zlato nám reaguje tak, jak bychom asi očekávali, i když ten růst není asi tak agresivní, protože přeci jenom jedna věc je Brexit a dobré zprávy pro zlato, ale druhá věc je také to, že nám roste americký dolar, což není úplně ideální pro zlato. Nemám pocit, že by tohle mělo odstartovat nějaký výrazný nárůst cen zlata, to znamená, nepřekvapilo by mě, kdyby tak, jak se třeba bude do budoucna do těch nadcházejících dnů stabilizovat i situace na finančních trzích, tak by se trošku sklidňovala ta situace na zlatě a to by třeba část těch svých zisků začala odevzdávat. Stříbro, jak vidíme, tak to už velkou část těch pozic odevzdalo, momentálně nějakých $17, 75 centů. No a ty ostatní měny, víceméně ta story je všude stejná, prostě americký dolar na těch rizikovějších měnách dokázal zpevňovat, ať už to byl Kanaďan, ať už to byl vlastně Australan nebo Novozélanďan, ale ty pohyby nejsou nějak šokující, nějak tragické, vidíme, že opravdu tohle je vlastně, když se podíváme, měsíční graf, nebo respektive tenhle ten rozdíl jeden měsíc a my jsme stále ještě třeba na Novozélanďanu odevzali pouze polovinu těch zisků, které jsme nabrali od začátku tohoto měsíce. Komodity, respektive zlato, stříbro jsme si řekli, ropa ropa se dostala pod tlak, asi také svoji roli hraje spíše sílící americký dolar, než strach z nějaké globální recese, takže ropa aktuálně na nějakých $48, ale i tohle je pohyb, si myslím, víceméně v pořádku, bez nějakých, nebo neměl by mít nějaké dlouhodobější následky. Opět máme ten měsíc, jsme zhruba lehce pod úrovněmi, na kterých jsme začínali tento měsíc. Takže přestože ten prvotní pohyb může vypadat šíleně, ty procentuální změny jsou samozřejmě velké, čekalo se to, nemělo by to nikoho překvapovat, tak v konečném důsledku, když se podíváme třeba na ty změny od začátku tohoto měsíce, tak si myslím, že jsme tak nějak v mezích, kterých se finanční trhy obávaly. Dnešní seance samozřejmě bude především o důsledcích Brexitu, dočkáme se komentářů některých politiků, možná hodně se spekuluje o tom, že by mohl rezignovat britský vlastně premiér Cameron, což pokud by se stalo, tak pravděpodobně to může ještě minimálně s britskou librou s akciovými trhy trochu více zamávat, takže buďme připraveni na to, že ty negativní šoky ještě můžou přicházet v průběhu dne pro finanční trhy, ale celkově si myslím, že ta situace, ne možná dnes ještě, ale v těch nadcházejících dnech by se měla začít stabilizovat, tedy by se měly začít uklidňovat. A přece jenom téma Brexitu tady s námi ještě bude, protože momentálně o tom Britové rozhodli, ale to vyjednávání, ten proces vyjednávání o vystoupení Británie z Evropské unie opravdu může trvat a pravděpodobně bude trvat roky. Takže tolik pro dnešek ode mě vše. Asi nemá moc smysl bavit se o nějakých dalších makrech, které dnes budou přicházet. Máme tam samozřejmě nějaké výsledky ze Spojených států, jako jsou například údaje o
nových objednávkách, ale tohle jsou věci, které pro nás až tak důležité nebudou. Dočkáme se komentáře Marka Kearneyho, to může mít docela zajímavý dopad na Libru, ale všechno to dnes prostě bude i nadále o těch dozvůcích britského referenda. Takže ode mě vše, já děkuji za pozornost a budu se opět v příštím týdnu těšit. Naslyšenou.